Nico. Nico. Nico ist unser Bulle. Der nas Bake Minoiskei. Nas Minoiskei Bake. Kusy holky, kusy těší, jak jeho síla, jo, bude přenesená. Kde bude potom oslavován jako opravdový minojský bůh, jo? Nazdar, Niko. Ahoj. Ten je velký, to vidíte. Že má velký, dlouhý bedra, jo? Má taky 80 krav v harému, jo? A ráno vždycky se těší, že dostane ode mě masáž. Niko, ne? Co? My kamarádi, protože ty víš, já jsem minojský kněz, jo, a že brzo budeš slavený na Krétě, jo. Dobrý. Drbátko tam, když tam přijdu, tak to pustí, že jo? Jo, a jinak normálně tady jsou, jo? Tady jsou, chodí kolem mě. Čmuchaj, co si baví, protože jak říkám, čmuchla jsem toho jejich šéfa, toho Bejka právě. A tak prostě